Dobrý den, milí přátelé, je tady úvod do další neděle, tentokrát do 11. neděle v mezidobí a tentokrát vás vítám opravdu hodně rád, protože jsme měli příležitost setkat se s dalšími 10 kněžími a společně se nad tím dnešním úryvkem, který je z 9. kapitoly Matouše, společně se nad ním modlit. A to je samozřejmě velká síla a krásně nás to, už to můžu vzít jako první bod do dnešní přípravy nebo první poznámku k dnešnímu textu, kde Ježíš povolává své učedníky. On je povolává jako společenství, povolává jako tým a to není něco sekundární, to je hodně důležité. Samozřejmě, že můj vztah s Bohem je něco hodně osobního, to jsme viděli na Matoušovi minulý týden, ale hned dneska, hned v zápětí, je Matouš vlastně uváděn do společenství. A to mě samozřejmě někdy hrozně štve, protože ve farnosti mezi kněžími mě někdo vadí, vadí mi někdo v katolické církvi, ale všechny tyto věci nejsou zbytečné. To, že jdeme společně, že se společně potřebujeme, že taky někdy do sebe narážíme, to je vlastně, tam se to evangelium nějakým způsobem ukazuje. Ti druzí mě dávají takový pohled na moji víru, na můj život, jaký já si vlastně sám nikdy nemohu dát a naopak já zase jim mohu nabídnout ty své věci. Takže křesťanství jako víra, která nás vede k nějaké symfonii, k vnímání těch druhých a k tomu, abych dokázal víru žít skutečně ve společenství, inspiroval ty ostatní a nechával se inspirovat druhými. A to už jsme u druhého momentu, kde se mi moc líbí a dotýká se mě to, že Ježíš je povolává, když se tam vyjmenovávají ty apoštolové, tak i často za tím jménem už si představíme tu specifičnost toho člověka. Ježíš je dokázal doprovázet k tomu jejich úkolu a možná i potom rozdělovat do těch dvojic opravdu velmi individuálně. Dokázal respektovat jejich jedinečnost. A vlastně nevím, jestli to církev úplně umí, jestli třeba i já jako farář ve své farnosti dokážu vždycky vystihnout, co ten který člověk přináší za obdarování, ale zase u nás to není jenom nějaká organizační záležitost, ale je to záležitost teologická nebo záležitost víry, že Bůh mě vnímá v mé jedinečnosti. A měli bychom se o to snažit také v našich mezilidských vztazích, abych dokázal toho člověka vidět tu jeho barevnost nebo jeho jedinečnost zkrátka, dokázal na ní opravdu odpovědět, co přináší do farnosti, co přináší do naší církve. Co je to mé v uvozovkách, to, co opravdu je to mé obdarování, které já mám a mohu toho tedy do toho společného nějak nabídnout. Tohle vnímat, číst si ty jména třeba a zaposlouchávat se, představovat si lidi, se kterými žijí a zkoušet se ptát, co je to jejich a ta jejich jedinečnost, jak jsem schopný jako Ježíš na to nějak odpovídat, nebo jsou pro mě, třeba všichni, když vedu nějaký skautský oddíl, tak jsou pro mě všichni vlastně, nebo žáci ve třídě, studenti ve škole, jsou pro mě všichni vlastně stejně šediví, anebo opravdu při setkání s druhými lidmi vnímám jejich jedinečnost. A také nás to učí to povolání apoštolů, což je snad jasná věc, to se opravdu netýká pár lidí, kteří jsou dneska biskupové, kněží, jáhni, ale týká se opravdu všech. Tohle si můžu vztahnout na sebe jako věřící laik, opravdu vnímat, že Ježíš má o mě zájem a to už jsem u třetího bodu. To, co vlastně to celé spustilo, to povolání apoštolů, tak je to, že Ježíš vidí zástup a jeho mu ho líto. A pokud tedy se bavíme o tom, že jako církev, já jako jednotlivec jdu ke světu, tak tam především jsem poslán k tomu, abych nesl toto povzbuzení. Evangelium naděje. Protože Ježíši je dnešního světa líto, protože jsme skleslí jako ovce bez pastýře, tak nějakým způsobem jsem tam poslán. Bodů dneska bude 5, protože právě nás to tvořilo víc.
A ta inspirace opravdu dneska není jenom moje a jsou to jenom takové maličkosti, tak snad vás to nepřesytí, nepřehltí. Čtvrtá věc, taky se mě to velmi dotklo. Mluví se tam o tom, že ženě hojná, dělníku málo. To znamená, že v tom světě už je ta žeň nějak hotová, je to pánova žeň. Samozřejmě na jiných místech se mluví o zasévání a tak dál, ale tady na tomto chci vypíchnout, že ti učedníci jdou a už je tam to pánovo působení nějak předtím skryto, nebo už tam je, nejdeme konstruovat něco cizího. Bůh působí ve světě a apoštol je ten, kdo to nějak zviditelňuje, kdo to dokáže najít, kdo to dokáže nějak vyhmátnout, tu naději, tam, která už je tam nějak v zárodku, tak ji třeba vyjádří. Poslední věc, tam se trochu vracím k tomu, o čem jsme mluvili minule. Ježíš to celé říká, ten styl, kterým oni mají jít do toho světa, tak uzavírá, zadarmo jste dostali, zadarmo dávejte. To nás vrací k tomu, o čem jsme mluvili minule. Naučte se, co znamená milosrdenství a ne oběť. Milosrdenství je, že jdu s tím, že jsem prožil, že jsem obdarován, že jsem si to nezasloužil a apoštol není ten, kdo je lepší než ti ostatní, ale jsem obdarován milostí, která ve mně působí. A zadarmo jste dostali, zadarmo dávejte. Já to mohu dávat, nebo chci to dávat. A ne v dynamice oběti, tedy jsem ten lepší, já jsem si to zasloužil, já jsem se více modlil, jsem zbožnější, a tak tady jdu do světa. A tak dávejte pozor, co já vám přináším nějak ze zhora, a zase vy mi obětujte tu svoji pozornost, lojalitu, já nevím, jaké další věci jiné. Je to věc milosti. Dostal jsem dar, zdarma dál ho dávám a prosím Boha, aby ve vás působil. Tato dynamika církve je samozřejmě hodně důležitá, protože jinak působíme arrogantně, mocnářsky a tak dále. Tak, tolik několik bodů ke krásnému úryvku o tom, jak Bůh povolává, jak Ježíš povolává učedníky a posílá je kázat a vyhánět zlé duchy a uzdravovat každou nemoc a taky třeba probouzet k životu zemdlelé, což doufám, že i tenhle úvod vás trošku povzbudil a probudil, dodal vám zase sílu a energii. A je tam samozřejmě mnoho dalších věcí, ale ty už nechávám na vaší osobní meditaci, anebo, to ještě možná lépe, na sdílení. Opravdu zase třeba, už jsme z toho trochu vypadli, zkuste si sednout, otevřít písmo a společně se sdílet, jak to tedy v mém životě nějak promlouvá a ať nás tyto setkání nad písmem a i nedělní liturgie, ať nás povzbudí. Buďte s Bohem a budu se těšit zase příští týden.